Když jsem byl malý kluk, zabili jsme státu politiky. Jezdili z letiště do centra kolem našeho domu. A my jsme je vítali. A když se přiblížili a jeli těsně kolem nás, tak jsme je zastřelili. Já jsem to bral vážně. Táta říkal, že když je zastřelíme všecky, tak všecko dobře dopadne.